Krásný den, dnes vám jdu ukázat a nabídnout ke koupi byt o dispozici 2+KK v městské části Brno-Líšeň na ulici Štefáčkova. Jak mnozí z vás ví, tak do Líšně se dostaneme pohodlně trolejbusem číslo 25 i 26, tramvají číslo 8 i autobusovou linkou číslo 78. Možnost parkování je hned vedle domu, před domem, z boku domu i za domem. Panelový dům je po kompletní revitalizaci. Zateplení, plastová okna, vchodové dveře, zvonková tabule, schránky i nový výtah. Bytová jednotka se nachází ve druhém nadzemním podlaží a je orientovaná na východ. Při vstupu si vás byt získá prostornou chodbou, ze které se dostaneme do menšího pokoje, do zděné koupelny se sprchovým koutem a toaletou, i do obývacího pokoje s kuchyňským koutem, který si již nový majitel vybaví dle svých představ a požadavků. Bytová jednotka má i příjemné náklady na bydlení, a to pouhých 3300 Kč měsíčně. Od tepla v ústředním topení i ve vodovodní trubce se dálkově starají brněnské teplárny. Byt je i hned k dispozici, takže mě neváhejte kontaktovat. Jsem váš realitní makléř Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.